co musí nájemce udělat, když se mu jeho vyúčtování nebo něco v něm nelíbí. A co má chtít, když je vyúčtování tak složité, že mu vůbec nerozumí. Kontrola rozúčtování je, řekl bych, klíčovým problémem, se kterým se trvale setkáváme a konfrontujeme názory tak, jak to vyjadřují právní předpisy a jejich znění, s tím, jaké jsou intuitivní představy těch tazatelů. Vycházíme ze tří zásad, aby rozúčtování bylo fyzikálně zdůvodněné, aby to bylo rozúčtování spravedlivé, to znamená, aby ku všem bylo postupováno podle jednoho měřítka. A za třetí, aby to bylo kontrolovatelné, to znamená, aby tam byly v tom dokladu všechny údaje, které vedou k tomu konečnému výsledku, který je předepsán. To mám rozpis a já nevím, jestli tam je chyba v tom, že by mi účtovali něco, co tam nemá být. To jako až tam samozřejmě nevidím. Když mi předloží faktury dodavatelů, no tak já neuvidím, jestli ty dodavatelé jsou ti praví. To znamená, že byste museli zjišťovat, jestli dělali výběrové řízení, jak správce s tím zachází, a to je dlouhý zkoumání a na auditora. Ještě jedna velká perlička je ta, že obsluhu kotelny provádí člověk, který je zaměstnancem města, ne technických služeb. A zaměstnancem města je placený ten člověk z rozpočtu města. A v rozpočtu města je daný jeho plat. Takže ten tam dělá x let a jemu se plat nezvýšil tím, že nám tu obsluhu tady účtujou. A tím je to vlastně očividný, že to není za obsluhu kotelny. A dokonce v mandátní smlouvě, kterou to město má s technickýma službama napsanou, v jednom bodě je napsáno, že veškerou činnost správcování na těchto bytech budou výhradně provádět svými zaměstnanci technické služby. Ten dotyčný pán, který tu obsluhu dělá, nedejdebo, že on za to nemůže, on je prostě jenom zaměstnanec města, tak ten je právě jenom ten zaměstnanec města a ne technických služeb. A město fakturuje něco technickým službám a ti fakturujou nám ve výpočtu za teplo a za teplou vodu tyto položky. A to je největší perlička, kterou my dodneška řešíme a nemáme ji vyřešenou. To je ten největší problém. Prostě 60 tisíc mít a nemít ve vyúčtování za teplo a za teplou vodu je docela dost velká pálka. Nehledě na to, že od příštího roku, to znamená od roku letošního 2006, ale od příštího vyúčtování by to dělalo jednou tolik, protože by to bylo za celý rok. A další perlička je taková, že ten dotyčný pán sice je kotelník, má nějaké zkoušky, má nějaké oprávnění k obsluze kotle, ale nikdo ho neproškolil v tom, co to je topná sezóna. Představte si, že v roce 2005 v létě nám bylo v těchto bytech topeno. Kam a na koho se může nájemce obrátit? Vyúčtování za teplo a teplou vodu se předkládá dokladu, který je výsledkem rozúčtování mezi jednotlivé konečné spotřebitele v zúčtovací jednotce do 4 měsíců po skončení zúčtovacího období. To je nejzazší termín, čili do konce dubna, pokud zúčtovací období je kalendářní rok. Po této lhůtě má možnost každý konečný spotřebitel, to je uživatel bytu, podat reklamaci do 21 dnů. Když to právo využije dobře, když ne, záleží na jeho úvaze. No a finanční vyrovnání mezi pronajímatelem a nájemcem se musí odehrát do 7, maximálně do 8 měsíců po skončení zúčtovacího období, to znamená do konce července. V případě, že došlo k reklamaci, to znamená v tom období po 4 měsících, tak pak se ta lhůta prodlužuje o 1 měsíc. Když už jsme u peněz, není od věci si připomenout i monopoly. Ne, nejde o hru. Ale vlastně ano. Mně to tady se stala chyba už v 90. letech, jo? Protože v době, jo, kdy bylo možné zvyšovat nájemné, tak se nezvyšovalo, ale když to řeknu lidově, sociální vatu únosnosti. Mezi tím vyčerpali energie a služby. A dneska je elektřina i plyn a voda tak drahý, že zisky těch firm, například ČEZu, jsou dost vysoký. A ten prostor pro to zvyšování nájemného skutečně už dost velká část rodin nemá. Ovšem, kdyby ty bývaly služby energie nebyly zvyšovaný, tak potom se mohlo to nájemné zvýšit. Navíc, kde byli ty bojovníci za regulované nájemné,
proč nebojovali za regulované energie a služby, když se to týkalo 100% občanů, když to tenkrát těch nájemních bytů bylo zhruba, dejme tomu, 35%. Ale bylo to víc vidět. Oni ty lidi, kteří jako jsou víc oslovený, potom si to pamatují a ty poslance volejí, ty se pak dostávají do parlamentu a neustále bojují za něco. Bude to bolet, ale já si myslím, že stát by měl pomáhat skutečně těm potřebným a jsem přesvědčený, že třetina až polovina rodin by neměla na tom být hůř. A navíc obce, které budou dobře hospodařit s bytovým fondem, tak mohou potom k té státní dávce dávat ještě tu komunální dávku. A já jsem přesvědčený o tom, že v Letňanech nebudou ty lidi, kteří na tom jsou špatně, myslím, s příjmem, rozhodně na tom nebudou hůř. Spíš si myslím, že líp. Protože teď už budeme muset řešit ty mechanismy, které pomůžou všem těm občanům, kteří jsou sociálně slabí, i v těch bytech ostatních vlastníků. To prostě nezvyšovat nájem v obecním bytě je krátkozraký, protože řeším jenom menšinu těch obyvatel a navíc té menšině je ještě dost těch bohatých. Takže to není systém.